Ahoj, vítejte u nového videa. Severní Korea je nepochybně nejhorší země pro život. Videa z této země jsou velmi vzácná, ale občas se stává, že díky odvážným lidem se nám poštěstí spatřit, co se tam opravdu odehrává. Od matky a dcery zachycených na kameru při pokusu o útěk až po dětskou pracovní sílu využívanou v osobním lyžařském středisku Kim Chong-una. Číslo 10. Falešná doprava. Teď tu máme ženu, která řídí falešnou dopravu. Severní Korea nutí své občany, aby předstírali různé práce a role, aby jejich země vypadala normálně. To je převážně za účelem návštěvy zahraničních turistů. Toto video bylo natočeno v centru Pyeongchangu. Ulice jsou velmi rušné. Kameraman pak začne natáčet dopravu na silnici. Jakmile policistka zjistí, že je natáčená, ihned začne pracovat, nebo alespoň předstírat, že pracuje. Začne foukat do píšťalky a řídit dopravu. Ale přestože fouká do píšťalky a mává plácačkou, ve skutečnosti nic nedělá. Auta jedou dál, jako by nic, a lidé ji prostě ignorují a přecházejí silnici. Všechno vypadá, jako by práci jenom předstírala. Pravda je taková, že Severní Korea nepotřebuje policii, aby řídili dopravu. V této zemi má auto jen velmi málo lidí. Proto mnoho pracujících lidí, včetně vojáků, často stopuje. Také je tu tak málo aut, že jsou děti často vidět, jak si hrají na silnicích. Číslo 9. Zadržený Američan. Nejprve se podíváme na tohoto zadrženého Američana. Díváte se na vězně číslo 429, nebo alespoň to je jeho jméno v Severní Koreji. Jeho skutečné jméno je Kim Dong-chul. Je to americký obchodník, který se narodil v Jižní Koreji. Kim je křesťan a v roce 2015 odjel do Severní Koreji vykonávat misionářskou práci. Ale v říjnu 2015 byl zatčen severokorejskou policií. Byl obviněn za to, že je údajně špionem USA, přestože o tom neexistovaly žádné důkazy. V březnu 2016 byl donucen účastnit se tiskové konference organizované Severní Koreou. Musel se omluvit za krádež vojenského tajemství a za to, že pracoval jako špion pro Spojené státy a Jižní Koreu. Byl nucen se přiznat, přestože neexistovaly žádné důkazy. Po tomto soudním procesu byl Kim odsouzen k 10 letům těžkých prací a byl poslán do jednoho z proslulých pracovních táborů Severní Koreje. Mnoho lidí z těchto táborů nevychází živých, ale naštěstí v květnu 2018 se šéf CIA setkal s Kim Chong-unem. Po setkání bylo několik amerických zajatců v Severní Koreji propuštěno. Naštěstí se vrátil o několik dní později do Spojených států, kde stále žije. Strávil celkem 950 dní v severokorejském pracovním táboře. To je něco, co si nikdo ani nedokáže představit. Číslo 8. Uprchnutí. Také se musíme podívat na matku s dcerou, které se snaží uprchnout ze Severní Koreji. Toto video bylo natočeno z Číny. Na druhé straně tohoto jezera je Severní Korea. Tato skupinka lidí jsou severokorejští vojáci a na zamrzlém jezeře stojí matka a její dcera. Pokud se podíváte pozorně, můžete vidět, že jsou zatčeny severokorejskou policií. Matka a dcera podplatili jednoho ze severokorejských strážců, aby je pustil, ale když překračovali řeku, všimli si jich další stráže. Matka a dcera byly poté zatčeny. Ale teď to začíná být opravdu smutné. Dcera skáče nahoru a dolů a pláče. Dělá tak proto, že ví, jaký je jejich osud. Budou poslány do jednoho z pracovních táborů Severní Koreje. A co je horší, celá jejich rodina bude také uvězněna. Severní Korea má něco, co se nazývá generačním trestem. Například pokud jeden člověk jde do vězení, jeho rodiče a jeho děti půjdou do vězení s ním. Dělají to proto, aby udrželi svou populaci ve strachu a pod kontrolou, aby se ujistili, že se nikdo nepokusí uniknout. Číslo 7. Bezdomovkyně. Pyeongchang je jednou z nejbohatších oblastí Severní Koreji, ale zřejmě ne každý tam má peníze. Toto video ukazuje bezdomovkyni a její dítě. Oba jsou velmi podvyživení a žijí v malé boudě. Hovoří o tom, jak se v noci plíží, aby hledali jídlo. Ale říkají, že nikdy nechodí do města během dne. To proto, že se bojí, že by mohli být zatčeni a posláni do pracovního tábora, nebo co je horší, zabiti. Je velmi depresivní vidět chudobu, která existuje v hlavním městě Severní Koreje. Číslo 6. Dětská práce. V roce 2016 uniklo video od skupiny na obranu lidských práv. Ukazuje severokorejskou dětskou skupinu pracující na železnici. Jsou to dětští otroci Kim Chong-una. Opravují kladivy železniční koleje a musí zvedat pytle s těžkými kameny. Jsou nuceny pracovat celý den na slunci v 10-hodinových směnách a nedostávají za to žádné peníze. Záběry byly natočeny skrytou kamerou. Děti jsou ve věku 8 až 9 let a jsou zjevně velmi podvyživené. V dalším videu byly vidět děti využívané jako otrokářská pracovní síla.
Děti mladé okolo 11 let byly nuceny pracovat v elitním lyžařském středisku Kim Chong-una. Museli odhazovat sníh při záporných teplotách a dělali to celé dny. Malá skupina vojáků je přitom sleduje, aby se nepokusili utéci. Číslo 5. Pašování jídla. Nyní tu máme video lidí, kteří pašují jídlo do Severní Koreji. Není žádným tajemstvím, že Severní Koreji chybí jídlo. Stačí se podívat na průměrného severokorejského občana, abyste si uvědomili, že mají velký hlad. Většina lidí v zemi je velmi podvyživena, kromě samozřejmě jejich drahého vůdce. Protože jídla není dostatek, často musí být pašováno jinými lidmi. Zde vidíte dvě osoby překračující čínskou hranici s jídlem a nesoucí ho zpět do Severní Koreji. Podplatili stráže a pak zakryli své stopy ve sněhu pomocí bundy. Je to hodně práce, ale je to nutné, aby udrželi lidi naživu. Pokud by tito lidé neporušovali zákon, Severokorejci by jednoduše neměli dostatek jídla, což by mohlo způsobit hladomor nebo dokonce smrt. Číslo 4. Ukázka armády. Nyní tu máme ukázku severokorejské armády. V roce 2016 uspořádala severokorejská armáda přehlídku. Na kameru prováděli různá bizarní cvičení. To zahrnovalo rozbíjení velkých kamenů a dalších kousků, zatímco to sledoval jejich drahý vůdce. V jednom okamžiku voják dokonce rozbíjel cihly holýma rukama. Každý občan Severní Koreje je nucen vstoupit do armády alespoň na 10 let, což je důvod, proč severokorejská armáda má přibližně 1 milion vojáků. Toto bizarní propagandistické video bylo pravděpodobně vydáno, aby zastrašilo zahraniční armádu. Číslo 3. Prázdné letiště. Teď se podíváme na toto prázdné letiště. Mohli byste předpokládat, že toto letiště je opuštěné, ale není. Je to vlastně nejrušnější letiště Severní Koreje. Nemusíte se obávat dlouhých front nebo toho, že zmeškáte svůj let. To proto, že nikde není vůbec nikdo. Je tam sotva nějaký personál a ještě méně pasažérů. Severokorejci nesmí opustit zemi, takže letiště existuje pouze pro zahraniční návštěvníky. Ale protože jen zřídka je někomu povoleno vstoupit do země, jsou tyto návštěvy vzácné. Když letíte s jedinou leteckou společností Severní Koreji, je velmi běžné být jediným pasažérem na palubě. Číslo 2. Střílení vojáků. Toto video ukazuje, jak severokorejští vojáci střílí na vojáky USA. V roce 2014 bylo zveřejněno výcvikové video severokorejské armády. Vojáci střílí na kartonové figuríny amerických vojáků. Figuríny měly dokonce namalované USA na svých helmách. To jen ukazuje nenávist Severní Koreje k USA a americkému vojsku. Číslo 1. Hladovějící děti. Nyní se podíváme na tyto vyhladovělé děti v Severní Koreji. Toto video pochází z města Haeju v Severní Koreji. Ukazuje sirotčinec plný vyhladovělých dětí. Zemědělské plochy v Severní Koreji nejsou bohužel dobře udržovány. Režim prostě dostatečně nedbá na své občany, což vede k hladovění mnoha lidí. Bohužel mnoho z těchto dětí má také nemoci, které nelze léčit, protože v Severní Koreji není dostatek lékařských potřeb. Když zemědělství selže, vláda nedodá svým lidem více jídla. Místo toho sníží potravinové příděly, což znamená, že lidé dostanou méně jídla, což problém ještě zhorší. To vše, zatímco Kim Jong-un utrácel odhadovaných 100 milionů korun ročně na dovoz luxusního jídla jen pro sebe. Nakonec se podíváme na toto severokorejské propagační video o USA. Pokud se ptáte, proč Severokorejci zdánlivě nemají rádi Američany, je to proto, co je ukazováno v severokorejské televizi. Podívejte se na toto video. Lidé zde žijí společně ve sněhu a spí v modrých pytlích na mrtvoli. Mnoho Američanů musí takto žít denně a mají nárok na jeden šálek kávy denně. To bylo ukázáno v severní korejské televizi. Tvrdí, že Američané jsou bezdomovci a žijí ve stanech ve sněhu. Také musí pít kávu zhotovenou ze sněhu. Ukazují také lidi spící ve spacích pytlích, ale říkají, že spacáky jsou ve skutečnosti pytle na mrtvé. Tyto lži mají za cíl udělat špatný obrázek o Americe a také naznačit, že život v Severní Koreji je nejlepší na světě. Pokud by ukázali, jak dobrá je Amerika, severokorejští občané by byli rozhořčeni. Uvědomili by si, že jejich životy jsou v Severní Koreji mnohem horší. Bohužel přístup k vnějšímu světu je v Severní Koreji velmi omezený, takže toto je vše, co uvidí. To znamená, že většina lidí v zemi skutečně věří této propagandě.